Ahoj, já jsem Ondra Kozák a ve skladbě Shortening Bread bych vám rád ukázal pár věcí, nebo relativně docela dost věcí, které z mého pohledu dělají housle vhodné do bluegrassu a country nebo all-timeové muziky, případně do folku. Možná řešíte to, abyste zněli více stylově. Já vám v tomhle videu ukážu, co si myslím já, že pomáhá k tomu, aby to stylově znělo. Skladba Shortening Bread je starý tradicionál, vy ho možná v češtině budete znát, protože ho opatřil textem Jaromír Nohavica, jmenuje se Píte vodu. Melodie Shortening Bread, jednoduchá, zní takhle. Raz, dva, tři, čtyři. Není to nic příliš složitého, myslím si, že se to dokáže naučit i malé dítě, protože tam používáme relativně jednoduchý prstoklad, je to D-dur pentatonika. Žádné další noty se tam v té základní melodii nevyskytují, ale samozřejmě my můžeme potom obohatit tu melodii dalšími notami, jak si ukážeme za chvilku, taky si za chvilku řekneme, co to je tam pentatonika. Ale než se dostaneme k tomu, jaké noty hrát, tak bych rád obrátil pozornost na to, jak hrát. Ne co hrát, ale jak hrát, protože mám pocit, že většina lidí řeší to, jaké noty hrát a tolik pozornosti se nedostává tomu způsobu, jakým je hrát. A to si myslím, že je zásadní pro to právě, abychom zněli žánrově vhodně nebo správně v all time, v country, bluegrassu. Takže nebudeme řešit teďka v první řadě to, jestli budeme měnit nějakou notu v levé ruce, ale to, jakým způsobem je budeme hrát pravou rukou. Dva základní pojmy, velmi důležité, rytmus a dynamika. Začneme tou dynamikou, přidáme důraz, to znamená zesílíme, každou druhou notu budeme dávat důrazy na takzvaných lehkých dobách, to je druhá a čtvrtá v taktu. Aby se nám to lépe hrálo v pravé ruce, tak připojíme i nějaká legáta, smyky vázaně, vždycky spojíme dvě noty dohromady. Vznikne nám takhle variace číslo jedna. Jenom upozorním, že možná se vám budou všechny ty variace maličko zdát mechanické, maličko školomecké. To proto, že z výukových účelů jsem vždycky se snažil do nich dát jenom jednu tu disciplínu, o které se budeme bavit. Ve výsledku ale bych samozřejmě ty disciplíny všechny kombinoval, aby to znělo hudebně zajímavě, jak si ukážeme na konci tohohle videa. Taky chci říct, že ty věci, které tady ukazuju, si myslím, že jsou lehké. Že to není nic strašně složitého technicky, ale jakási technická průprava samozřejmě je dobrá. Pomáhá samozřejmě vědět, jak se mají housle správně držet, levou rukou, pravou rukou, jak se má správně držet smyčec, abychom hráli čistějc, abychom hráli bez skřípání, dynamicky. O tomhle nebude tohle video, protože do téhle skladby můžete klidně i skřípat, můžete hrát i falešně, ale měli byste vědět pár věcí ohledně rytmu a dynamiky, které z toho udělají právě žánrově vhodnou věc do bluegrassu a all timeu. Začněme tedy v variaci číslo 1, legata a důrazy. Raz, dva, tři, čtyři. Pokud při tomhle videu koukáte taky do not, což vůbec není potřeba, ale kdybyste chtěli, tak mám všecko zapsáno i v notách. Dají se stáhnout na atamusic.eu, odkaz dám pod tohle video. Tak v notách ty důrazy zapisuju takovou malou šipečkou, vidíte, že je nad každou druhou notou. A v praxi to dělám tak, že zesílím přítlak na tom smyčci, anebo zrychlím jeho tah. Tím se vlastně zdůrazní nebo zesílí ta nota. Taky tam jsou ty obloučky, to znamená vázaně, vždycky dvě noty vážu. A taky se tam objevuje repetice, to je opakování. Všimli jste si, že tahle ta melodie, ta písnička, doufám, že jste si všimli, že se tam hodně toho opakuje.
má dvě části, A část a B část. To je velmi typické pro bluegrassové country all-timeové skladby, že mají dvě části a každá z nich se hraje vždycky dvakrát. Takže ten A part je tady v repetici, B part je tam taky v repetici, taky se opakuje, ale konec B partu je trošičku jiný, než když se hraje ten B part poprvé. Liší se jenom v jedné notě, ale proto je tam naznačený první konec B partu pod prima voltou, pod tou jedničkou, a jiný konec B partu, když se hraje po druhé, pod tou dvojkou, takzvanou sekunda voltou. Všechny tyhle ty pojmy vám osvětlí libovolná učebnice hudební nauky, kdybyste chtěli. Ale není to potřeba, můžete se řídit tím, co vidíte a tím, co slyšíte. Takže to by byla první variace, která zapojovala nějakou dynamiku. Tuhle dynamiku se snažím vlastně dělat skoro ve všech skladbách, ve všech písničkách, ve všech solech, v doprovodech, v podehrávkách, kde chci podpořit ten rytmus. V téhle té muzice dost často právě mívá důraz na lehkých dobách. Tap, tom, tap, tom, tap, tom, tap. Na rozdíl od jiné muziky, která má třeba pumc, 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 pumc. Zase důraz třeba na těch těžkých dobách. Je to různý i v bluegrassu, ale pro to naše hraní je užitečnější vědět, jak udělat důrazy na těch lehkých dobách, a tím se z toho stane takový tanečnější rytmus, než když to hrajeme všecko stejně nahlas, všechny ty noty. Takže tenhle ten důraz nebudu nutně zapisovat ve všech dalších variacích, ale možná si všimnete, že ho tam dělám, že ho tam dávám. Budu ho dávat i u následující ukázky, kde nebudu hrát teďka melodii, zahraju na prázdné struně jenom nějaký vzor pro pravou ruku, který používám na to, abych trochu ozvláštnil rytmus. Jak jsem říkal, dynamika, rytmus, ještě předtím, než budeme řešit noty, jsou pro nás důležitější pojmy, si myslím, pro houslisty, nebo minimálně zasluhují stejnou pozornost jako ty noty. A ten rytmus my řešíme samozřejmě i trochu v levé ruce, ale hlavně v pravé ruce, stejně jako tu dynamiku. Takže pojďme k pravé ruce si ukázat nějaké vzory, které nám z toho našeho hraní udělají rytmus vhodný do těch žánrů, o kterých se tady bavíme. První takový, řekl bych, velmi jednoduchý rytmus, ale je to alfa a omega všeho hraní na housle, podle mě, dalšího, aspoň v těchto žánrech, a to je takzvaný saw stroke. V češtině by se dalo říct asi třeba něco jako pilový smyk. Prostě si představte, že taháte pilu dopředu a dozadu. To je ono, tahání osminových not nahoru, dolů, nahoru, dolů. Je to něco podobného jako brnkání trsátkem, třeba na mandolínu nebo na kytaru. A taky vždycky dolů, nahoru, dolů, nahoru. To je taky dolů, nahoru, dolů, nahoru. Saw stroke, která vypadá nějak takhle. U tohohle saw stroke už se nejedná o čtvrťové noty, jak jsme si ukazovali melodii Shortening Bread, ale jsou to osminové noty. To vychází vždycky na jednu čtvrťovou, dvě osminové. A my je teda hrajeme střídavě a zachováváme tam ty důrazy na lehkých dobách, ale tentokrát to nebude na každé druhé notě, protože jich hrajeme dvakrát tolik, že jo? Takže to bude vždycky na třetí a potom na sedmé osmině v taktu. Tam, kde předtím byla druhá a čtvrtá čtvrtka v taktu. Takže to je prvá, druhá, třetí, čtvrtá, prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Na těchto dobách dáváme ten důraz. Velmi důležitá variace tohohle saw stroke je taková, kdy se hraje v takzvaném swingovém nebo triolovém frázování. A to je to, že každá lichá osminka je delší na úkor té sudé. Takže to není ta-ta-ta-ta-ta-ta, ale je to ta-ta-ta-ta-ta-ta. V zápise se to většinou nezapisuje, zapisuje se to, jako by každá ta osminka byla stejně dlouhá, ale připojuje se na začátek toho zápisu takový malý obrázek, kde dvě osminky rovná se triola, v níž první dvě noty jsou spojené legátem ligaturou. Já jsem to v notách, kdybyste se chtěli podívat, rozepsal, jak to v těch triolách vypadá. Vidíte, že se to čte pěkně blbě, proto se to zapisuje všecko rovně, ale hraje se to houpavě, což potom vypadá nějak takhle. K čemu používáme tady tohle triolové nebo swingové frázování? K tomu, že ta muzika je ještě houpavější, ještě víc to podpoří takový ten taneční feel. Prostě je to krásně houpavé, není to
mechanické. Není to prostě, jako by to přehrával stroj. Hodí se tohle triolové frázování do pomalejších, do středních nebo pomalejších temp. V rychlých už se ten rozdíl mezi těma dvěma notama by hodně slíval a už se vlastně nefrázuje triolově. Ale v takovýchhle středně rychlých anebo v třičtvrťácích pomalých skladbách se bez toho vlastně neobejdete. Další možnost, jak frázovat v pravé ruce, je využití nějakého šaflu. Šaflu je mnoho, my si tady ukážeme dva, respektive potom při doprovodu ještě třetí, ale ty dva základní, ze kterých budeme vycházet, se jmenují Nashville Shuffle a Georgia Shuffle. Nashville Shuffle vlastně vychází ze soul stroke, všechny noty zvlášť, akorát vždycky dvě noty spojí dohromady a dvě zahraje zvlášť, dvě noty dohromady, dvě zvlášť, takže jakoby čtvrtka a dvě osminky, čtvrtka a dvě osminky. A třetí čtvrtka. Doporučuji tyhle vzory pro pravou ruku cvičit mnohem pomaleji, než teďka ukazuju. Klidně v polovičním tempu, teďka jenom pro vaši představu mám metronom zapnutý na 120 úderů za minutu. Vy si tam klidně dejte 60 nebo něco mezi a můžete opravdu cvičit. Později přidat taky důrazy. Vidíte, že ty důrazy jsem zase nechával na těch lehkých dobách, tam, kde jsme to původně měli na druhé a čtvrté. Tady si počítáme prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Každá ta slabika vlastně nám naznačuje, kde má přijít osminová nota. Další shuffle, který vychází z tohohle Nashville shuffle, se jmenuje Georgia shuffle a vychází z něho tak, že v zápise vypadá dost podobně, akorát se vždycky spojí čtvrtá osminová doba v taktu s následující čtvrtkou. Slovní popis je možná příliš složitý, lepší se je podívat do not, jak to vypadá, a ještě lepší je možná naposlouchat si, jak to zní. To je, myslím, že dost důležitý základ pro to, abychom tyhle šafly byli schopni používat, protože my vlastně chceme naučit pravou ruku bez přemýšlení autopilotem tyhle šafly použít, proto abychom danou frázi, danou sekci skladby nafrázovali správně do toho žánru, jak potřebujeme. Takže my si za chviličku hnedka ukážeme, že opravdu v levé ruce nebudu měnit nic a v pravé můžu změnit ten shuffle a dostanu jiný zvuk. Takhle zní Georgia shuffle. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá. To je Georgia Shuffle. Potom v praxi samozřejmě nemusíme, jak je ta čtvrťová nota, tak ji hrát jako čtvrtku, ale můžou to být dvě osminky svázané legátem. Důležité je, že Georgia Shuffle vždycky má tu notu, na které se dává důraz, samostatně hranou od žabky směrem dolů a všechno ostatní se váže nahoru. Z toho důvodu je nezbytné začít ten takt od špičky, aby nám druhá doba vyšla od žabky. Pára, caka, rára, caka, rára, caka. Čaka, ta, ta, čaka. Můžete si to pomocí tady nějaké takovéhle říkanky třeba trénovat i bez houslí. Potom můžete třeba přidat i něco v levé ruce, ať to. Něco takového. Další vzory vám třeba ukážu někdy na dílně, nebo můžete mrknout na tu zmíněnou videolekci. Pojďme si ukázat Shortened Bread ve variaci číslo 2 a to s použitím Nashville Shuffle. Raz, dva, tři, čtyři.
v následující, v té třetí variaci, budu hrát v levé ruce pořád to stejné, v pravé ruce změním vzor. Tentokrát to bude Georgia Shuffle. Začínám od špičky, aby mi lehké doby vycházely od žabky dolů. Raz, dva, tři, čtyři. Jenom pro zajímavost, i v těchhle z těch šaflech by se samozřejmě dalo hrát to triolové frázování, nebo to swingové, znělo by to takhle. To zní jako trochu lepší muzika, že? Ve variaci číslo 4 si ukážeme další ohromně užitečnou pomůcku pro to, aby naše hraní znělo žánrově správně, muzikálněji a aby to byla větší zábava. Jsou to synkopy. Jedná se o to, že přesuneme začátek nějaké noty o trošku dřív nebo někdy i o trochu později, než by normálně měl být, jak je zapsaný třeba v té jednoduché melodii. Ideálně o tolik, aby to pořád pasovalo na nějakou osminovou dobu v tom taktu. Tady si to ukážeme tak, že noty, které jsem označil hvězdičkou, tak jsou předražené. Začínají dřív, než normálně začínaly v té melodii, kterou jsem vám hrál úplně na začátku toho videa. Jednou ji předrazím o jednu osminku, ale třeba hnedka tu druhou synkopu na konci druhého taktu, tu předrážím o celou jednu čtvrtku. To znamená, ta nota, která má normálně začínat na první dobu třetího taktu, tak začíná už na čtvrtou dobu druhého taktu. Ještě jsem tam naznačil takové v notách, kdybyste se chtěli podívat, tak takové malé pacičky, tlapičky. To proto, že my můžeme použít naše nohy, které vy asi teďka úplně neuslyšíte, ale ty, co spí pode mnou, tak to uslyší velmi dobře. A je to ťukání si na těžké doby. To je, myslím, zase celkem dobrá pomůcka nebo dobrá věc, kterou se můžete naučit. Pomáhá vám to udržet rytmus a když hrajete na dobře ozvučené podlaze, nějaké dřevěné, která se dobře odráží, tak máte jako kopák, buben zadarmo ještě navíc k tomu. Takže to je věc, kterou můžete navíc k tomu trénovat, že si budete ťukat těžké doby, první a třetí, a s pravou rukou zvýrazňovat lehké doby, druhou a čtvrtou. Ale nebude to teďka hlavní důvod, proč vám hraju tuhle variaci, hlavní důvod jsou ty synkopy. Pojďme na ně. Raz, dva, tři, čtyři. To už je možná trošku těžší, doporučuji trénovat tyhle dvě věci zvlášť. Klidně dupání trénujte s úplně jednoduchou melodií, nebo klidně i bez melodie, jenom tak. A synkopy trénujte ideálně s metronomem. Jinak, když se bavíme o rytmu, já doporučuji vždycky používat metronom při cvičení doma, protože nikdo z nás, a neznám vás všechny osobně, ale myslím, že skoro nikdo z nás nemá ten rytmus tak přesný, jak ten metronom nám dokáže pomoct. Variace číslo 5 využije ten saw stroke, tahání pily nahoru, dolů, všechny osminky jsou každá je zvlášť, ale s tím, aby to neznělo zase úplně jenom takhle mechanicky, takhle triviálně, tak to uděláme trošku hudebněji. Jednak přidáme samozřejmě to naše triolové nebo swingové frázování osmin, takže tá, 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 tá. To je ta značka, která je u téhle variace znovu poznačená, pokud u toho koukáte do not. A druhou věc, kterou přidáme, je věc, která se říká ghost notes. To jsou takové noty, které my spíš naznačujeme, než že by byly nějak moc slyšet. V našem případě, nebo v mém případě teďka, co já budu dělat, je, že každou druhou notu zahraju jako ghost note,
a já ji vlastně jenom tak lehce potáhnu a moc nezazní. A možná u toho pustím prst a zahraju jakoby na prázdné struně. Ale mohl bych klidně ten prst nechat. A nebo udělat. Tím dostáváme ještě víc houpavý rytmus do toho. Takže takhle by vypadala variace číslo 5 Soulstroke Triolově s využitím Ghost Notes. Raz, dva, tři, čtyři. Zahrali jsme melodii a pět různých variací a přitom jsme vůbec neměnili nic v levé ruce. Vůbec jsme neřešili, které noty hrajeme, řešili jsme jenom způsob, jakýma je hrajeme v pravé ruce, případně nějaké obohacení pomocí syncop nebo ghost notes, tam samozřejmě jsme tu levou ruku taky zapojili, ale neměnili jsme výšku not, které tvoří tu melodii. Než se k tomu dostaneme, nebo než přidáme třeba další noty k těm základním, tak si jenom krátce uděláme odbočku k mojí milované hudební teorii. To je pomůcka, která mě umožnila se naučit na několik hudebních nástrojů mnohem rychleji, než bych to stihl bez hudební teorie v jednom životě. A možná mě umožní se naučit ještě na nějaké další hudební nástroje. Taky mě umožňuje zapamatovat si mnohem rychleji nové věci, pomáhá mě skládat, pomáhá mi transponovat, pomáhá mi improvizovat a pomáhá mi taky učit. Hudební teorie, velmi jednoduchá, která se týká téhle z té písničky, ukážeme si. Mluvil jsem o D-dur pentatonice, téhle z ta písnička je v D-dur, to jsem neříkal, ale říkal jsem o pentatonice. Pentatonika, penta, pent, pět, to je pět not vybraných ze stupnice nebo z jedné oktávy, které nám tvoří tu pentatoniku. Je to nota D, nota E, nota Fis, nota A a nota H. A pak máme zase D a to je oktávu vejš. By se to dalo hrát. Samozřejmě se to dá hrát i dolů. Já mám ještě pátou strunu navíc, to vás možná celé video mátlo, tak na té dokážu zahrát tuhle pentatoniku v základní poloze dokonce ve třech oktávách. Kdybych vám měl zahrát tu stupnici D-dur, ta má těch not 7 a jsou tu tyhle. Máte ji zapsanou i v notách a je to důležitá sada not, ze kterých tvoříme celou tu naši takzvaně západní muziku. Samozřejmě používáme i nějaké noty mezi tím, ale tohle je základ a proto používáme i čísla z téhle stupnice, nebo očíslování těch not 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Osmá, to je to stejná, co první oktávu výš. My je používáme potom pro pojmenování i dalších věcí v té muzice. Například stupňu z pentatoniky. Proto u té pentatoniky v notách máte pod těma notama napsané názvy těch not, ale taky pořadí ze stupnice. První, druhá, třetí, pátá a šestá nota tvoří pentatoniku. Jak se tvoří durový akord? To je pro nás taky důležité, protože z toho budeme vycházet při hraní melodií a hlavně při hraní harmonií nebo doprovodu. Akord se tvoří první, třetí a pátou notou ze stupnice. První, třetí, pátá. Pro nás velká pomůcka ovčat čtveráci, když si dokážete zaspívat, máte zadarmo znalost akordu základního durového kvintakordu. K čemu nám tohle je? My můžeme nějakou notu z toho akordu, který se tam hraje, proto jsou tam i zaznačené v notách, akordy jsou jednoduché v téhle písničce, celou dobu Dčko a na konci se to na chvilku obrátí do A-dur, takzvané dominanty, a vrací se to hnedka zase do Dčka. Tak nějakou notu z toho akordu, který se tam hraje, jako v harmonii, v doprovodu, můžeme použít i při hraní na housle jako obohacení. My zachováme tu melodii, ale protože můžeme smyčcem tahat přes dvě struny, tak na té vedlejší struně budeme tahat nějakou notu, která se hodí, a která to je? Nějaká nota z toho akordu, který se tam hraje. A protože je to skladba v D-dur, tak to je pro nás houslisty dobrá zpráva, protože máme spoustu prázdných strun, které se hodí do akordu D-dur. Je to struna třeba D,
je to struna třeba A. A my můžeme celou tuhle tu melodii hrát na prostředních dvou strunách a můžu tam hrát tu melodii, jak jsem ji hrál, a vždycky ta sousední volná struna se mi bude hodit do té harmonie. To je díky tomu, že to je písnička v D-dur. V jiných tóninách bych tam musel na těch strunách už držet nějaké prsty. Variace číslo 6 s využitím teda těch dvojzvuků s prázdnou strunou sousední vypadá nějak takhle. Raz, dva, tři, čtyři. Ve variaci číslo 7 se už dostáváme k něčemu, co by se dalo nazvat soulem. Solo, aspoň tak, jako mám rád já v muzice, většinou vychází z melodie, ale nehraje jenom noty z té melodie, jak jsme dělali doteď. Přidává nějaké další noty, nějaké noty dlouhé třeba rozpůlí a zahraje místo toho dvě krátké, můžou být s různou výškou, naopak místo sekvence několika krátkých not můžu třeba držet jednu dlouhou notu. Prostě dělám různé variace, hraju si. Je to hra, hra na housle je pořád hra, takže hraju si s těma notama, s jakýma, no budu vycházet, aspoň v tomhle tom následujícím příkladě, z not ze pentatoniky D-durové. Takže tyhle ty notičky já budu používat na to, abych k těm základním melodickým přidal nějaké ozdobné okolo. Taky budu používat víc osminových not, to znamená už nejenom čtvrťové, a budu používat nějaké legato v pravé ruce tak, aby se mi dobře přecházelo mezi strunama a aby to neznělo všechno úplně jenom strojově dolů, nahoru, tak jak třeba v tom solo stroke může někdy znít. Takže s využitím pentatoniky, osmin a legát by variace číslo 7 vypadala následovně. Raz, dva, tři, čtyři. Protože tohle tempo je pořád ještě střední, umožňuje to, tak jsem používal i swingové triolové frázování. Myslím, že to má takový houpavější charakter, který si do téhle písničky hodí. Další možnost, co můžeme udělat, kdybychom chtěli ozvláštnit naše hraní, naše solování, naše hraní v tom žánru, je, myslím, že můžeme s tou melodií pracovat úplně svobodně, takže ji posuneme o oktávu výš, než ji máme naučenou, nebo než ji zpívá zpěvák, zpěvačka. Pokud to samozřejmě rozsah toho nástroje umožní a naše technické schopnosti to umožní. Kdybychom chtěli tuhle tu melodii posunout o oktávu výš, tak bude znít výrazněji. Myslím si, že krásně se prosadí třeba v narvané hospodě, ale už to vyžaduje to, že jako houslisti ovládáme hraní v polohách. Tady konkrétně to bude třetí poloha, to proto, že tam, kde normálně máme třetí prst, budeme mít tentokrát první prst. Prostoklad jsem vám zapsal do not, kdyby vás to zajímalo, a melodie Shortening Bread o oktávu výš, jenom v základních čtvrťových hodnotách, by vypadala takhle. Raz, dva, tři, čtyři. Poslední variace, kterou jsem si na vás nachystal u téhle skladby, využívá ozdoby. Ozdobné noty a různé ozdobičky, které v levé ruce nám trošičku z toho dělají víc muziku. My na housle nemáme pražce, což je prokletí, ale zároveň
krásná věc, úžasná. Díky tomu, že nemáme pražce, tak můžeme svobodně hýbat s výškou těch not a velmi rychle můžeme měnit jejich výšku. To využíváme pro takzvané skluzy. Určitě jste se s tím už potkali, určitě to možná používáte. A některý z vás si myslím, že to používají možná až moc. Protože tyhle ty skluzy samozřejmě jsou dobrá věc jako koření, ale častokrát jim maskujeme to, že nejsme schopni trefit tu notu úplně čistě. Tehdy nás ten skluz trošku zachrání, ale maličko to naše hraní potom může znít jako tahání kočky za ocas. Takže se skluzama opatrně, ale určitě do téhle muziky patří. Takže pojďme si ukázat, jak tam ty skluzy dát. Kromě skluzů používám ještě další ozdoby, například to, že jednu notu můžu zahrát samozřejmě na prázdné struně A, můžu zahrát notu A, ale můžu zahrát notu A i na vedlejší struně čtvrtým prstem. Ten zvuk nebude nikdy stejný. Bude tam trošku taková mírná disonance a to do toho žánru patří. Obzvlášť, když tím čtvrtým prstem tam najedu ještě skluzem. Tak to je typická věc, typické takové klišé hudební v dobrém slova smyslu, v bluegrassu, v country a myslím si, že i v oldtimeové muzice. Další věc, která možná pochází spíš z irské muziky, ale z irské muziky pochází i bluegrass, a asi i ten oldtime si hodně bere z irské muziky, jsou ozdoby v levé ruce, jedné se říká takzvaně cut a je to, cut může být jednoduchý, anebo ze dvou not. Ta jedna nota je prostě, že se přidá před tu hlavní notu, která v našem případě tady třeba v taktu číslo 122, pokud koukáte do not, tak poslední nota je nota H. My před ní můžeme přidat druhý prst a rychle s ním uhnout. Ten cut může být i takový, že tam přidám dvě noty. To může třeba vypadat takhle. Takže tam je jedna, druhá, ozdobná a pak teprve dosednu na tu, která tam má být. Ve variaci číslo 9 používám několik různých ozdob a může to znít třeba takhle. Raz, dva, tři, čtyři. Pokud byste hráli v bluegrassu, v country nebo ve folkové muzice pořád jenom melodii, tak byste si začali všímat, že časem vás lidi přestanou zvát na jam sessiony nebo do kapely. No protože ty housle jsou výrazné a je fajn dát si oddych. Co můžeme dělat během toho, když nehrajeme melodii nebo solo? Jít na oldtimeový jam session, kde to vůbec nevadí, tam můžete hrát melodii celou dobu a je to tak v pořádku, tak se oldtime hraje. A nebo pokud chcete zůstat v té kapele, ve které jste, hrajete bluegrass, country, folk, tak je dobré naučit se další disciplíny. Jedna z nich velmi užitečná jsou pomlky. Další věc, kterou můžete dělat, je, že budete hrát nějaký druh doprovodu. Tady si ukážeme do téhle skladby pár způsobů, jak doprovod můžeme hrát. První jednoduchý, že budeme hrát dlouhé noty, které budeme hrát nějakou notu, která se hodí do toho akordu. Ukázali jsme si, které to jsou. Může to být první, třetí nebo pátá nota ze stupnice. To jsou většinou takové jistoty. A úplně nejistější bude pro začátek hrát tu první, tu základní, podle které se i ten akord jmenuje. Takže když je to písnička v D-dur, tak budeme tahat celou dobu notu D. A když je to na chvilku obrací do toho A-duru, do té dominanty, tak na chvilku zahrajeme notu A a pak se vrátíme hnedka do toho, zpátky do té tóniky, do toho Dčka. Akordy v téhle té písničce jsou pořád stejné, i když melodie se tam trošku mění, akordy jsou pořád stejné, tři takty Dčka a ve čtvrtém taktu půl taktu A a vrací se do Dčka, proto si vždycky ukážeme tady jenom ty čtyři takty a zbytek skladby by byl stejný, nebo případně bychom mohli zvolit nějaký jiný typ doprovodu. Takhle by vypadal velmi jednoduchý doprovod. Raz, dva, tři, čtyři.
Samozřejmě byste v levé ruce mohli vybrat něco jiného, například do D-dur se hodí klidně i nota A. Je to pátá nota ze stupnice, do Ačka se taky hodí nota A, tak bych mohl klidně celou skladbu tahat jenom notu A, klidně i na prázdné struně. A vlastně bych byl pořád platný spoluhráč, když bych dokázal dynamicky samozřejmě nepřehlušit hlavní melodii. Co bych mohl udělat dál, je, že k té jedné notě přidám na sousední struně nějakou další notu z toho akordu. Vznikne nám hraní takzvaných dvojzvuků nebo dvojhmatů a já se nejradši při hraní doprovodu držím na hlubokých strunách, i proto jsem si koupil pětistrunné housle, abych měl ještě jednu hlubokou strunu navíc, abych nelezl do zelí zpěváčkám, zpěvákům, ale vy pravděpodobně máte čtyřstrunné housle, takže bych vám doporučoval držet se na Gčku a Dčku, na těchto z těch strunách tlustých, a tam budete nejméně rušit. To je další taková věc, které jsem si všiml, když pozoruju různé houslistky, houslisti jsou zvyklí hrát melodie, a když přijde na hraní doprovodu, tak zůstávají tam, kde jsou zvyklí hrát melodie, to znamená na těch melodických strunách D, A, E, ale při hraní doprovodu tyhle struny jsou příliš výrazné. Takže zkuste se naučit hrát doprovody na tlustých strunách, zejména na Gčku. Ukážeme si tady doprovod na G a D ve dvojzvucích pro D-dur a A-dur. Tohle bude pro D-dur, nota D, nota A a D a dvojzvuk pro akord A-dur bude A, E. Vypadá to takhle. 3, 4. Samozřejmě byste mohli zkoušet další různé kombinace not, které se hodí do toho akordu, takže třeba tady bych mohl držet Dčko a na struně D bych mohl držet ton Fis. Do A-dur bych udělal tohle. To by byla další možnost, co třeba hrát. To už nechám na vás. Na tenhle z těch základních dvojhmatech, které jsme si ukázali v těchhle z těch jednoduchých návodech, cvičeních, si ukážeme, jak je lépe nafrázovat rytmicky. Použijeme k tomu naše už dobře známé šafly. Doprovod s těmahle dvojzvukama s využitím Nashville šaflu vypadá takhle. 1, 2, 3, 4. Vidíte, že nehraju celou dobu ten dvojzvuk, ale ten dvojzvuk se tam ozve kdy? No jenom tehdy, kdy má být důraz na lehké době, na lehkých dobách, na druhé a čtvrté době v taktu, hraju ty dvojzvuky, jinak tahám jenom jednotlivou strunu. Tím pádem se ani nemusím snažit nějak moc dávat důrazy v pravé ruce, tím, že se ozvou dvě noty místo jedné, prostě to bude znít víc nahlas, že jo? Dvě struny než jedna. Podobný přístup, akorát s využitím jiného typu šaflu, a toho Georgia šaflu, by vypadal takhle. 3, 4. Pojďme si ukázat ještě jeden velmi užitečný typ šaflu, aspoň mně velmi dobře slouží pro hraní doprovodu a tomu se říká někdy double shuffle, někdy hokum bowing, najdete různé typy označení. Je to ten shuffle, který se používá v Orange Blossom Special, v Oranžovém expresu, známá skladba, která se bez tohohle shuffle nedá vůbec vlastně zahrát, protože je tak typický. A je to vlastně trošku jiný vzor, protože tentokrát v sudém taktu, že máme 4/4 takt, je tam 8/8, střídáme skupinky not po třech. Takže nám vždycky ta třetí nota z té skupinky tří, na kterou i dáváme důraz a na kterou teda budu hrát dát dvojzvuk, nám pokaždé vyjde v tom taktu na jiném místě. To nám tam dává takové důrazy trošku méně předvídatelné, ale je to věc, kterou dělá třeba i banjo. Banjo se v bluegrassu hraje třema prstama a když máte nějaký základní vzor na to vybrnkávání, tak vám vždycky třeba ta nejvyšší struna vychází taky vlastně každá třetí, že jo. A je to vlastně takový typický rytmický element té naší muziky, který my dokážeme na tu
na ty housle taky napodobit. To znamená, dáváme jakoby důrazy tentokrát ne na lehké doby, ale vždycky na třetí osmínku. Ukážeme si využití tady tohodle double shufflu pro hraní doprovodu. Samozřejmě by se s tím dala hrát i melodie. Nevím, jestli do téhle skladby úplně nějak moc úspěšně, ale jsou samozřejmě skladby, kde by to šlo. Takhle by vypadal využití doprovodu. 3, 4. Takže vidíte, že vždycky zahraju dvě noty na tlusté struně zvlášť a pak tu třetí zahraju na dvou strunách zároveň. Někdy bych mohl hrát třeba i samostatnou tu vyšší strunu. To už nechám na vás. Pro mě, já vždycky po tom zvuku v tomhle případě mi jde o nějakou harmonii, nějaký doprovod, takže se mi tam ten dvojzvuk hodí. A abych nebyl tak výrazný s tím soul stroke, s tím taháním všech těch not, tak ty spodní noty, vždycky ty první dvě z té trojice, hraju dost často jako takzvané ty ghost notes, jak už jsme si ukazovali v průběhu tohohle videa, takže vlastně mi tam třeba nemusí ani tak zaznít vůbec výrazně a může to znít nějak takhle. Ukážeme si ještě dva přístupy k hraní doprovodu do téhle skladby. První z těch dvou by mohlo být hraní nějaké melodické linky, která ale příliš nesoupeří s tou hlavní melodickou linkou. A to proto, že vždycky bluegrassu v country i v té folkové muzice, i v tom all timeu konec konců, vždycky je ta jedna věc ta hlavní, ostatní je doprovod. Takže my nechceme být výraznější, proto volíme i třeba spodní oktávu nebo prostě co nejhlubší tóny to jde. Ale můžeme tam hrát i dlouhé noty, zatímco melodie třeba používá krátké, takže se tím se odlišíme. A můžeme hrát nějakou takovou sestupnou, třeba basovou linku a může to znít v kontextu potom kapely docela zajímavě. Vypadalo by to třeba nějak takhle. 1, 2, 3, 4. Pokročilejší houslisti můžou klidně hrát i nějaké dvojzvuky. Poslední možnost, kterou si ukážeme, která by se tady hodila, a je to hraní rytmického doprovodu neznělého, takzvaných chopů. Je to technika, které zase se věnuju zvlášť ve videu, teď jenom velmi zkráceně. Jsou to perkusivní údery nebo takové položení smyčce na struny, kterému se většinou snažíme vyvarovat tomu škvrčivému zvuku. Ale když ho správně nafrázujeme, dáme ho na ty lehké doby, na druhou a čtvrtou, tam, kde jsme předtím dělali ty důrazy, tak nám to může nahradit zvuk třeba mandolíny, která má přesně tuhle tu roli nebo funkci třeba v bluegrassové muzice. Takže musíme akorát vychytat ty lehké doby, druhá a čtvrtá, naučit se položit smyčec na struny tak, aby nám vydal zvuk, třeba nějak takhle, nebo takhle, nebo nějak jinak, jak chcete. A může to znít potom užitečně třeba takhle. 1, 2, 3, 4. Raz. Pokročilejší houslisty, houslistky by možná zajímalo, ještě jestli se tohle dá nějak obohatit. Samozřejmě dá. Přejďte na dílnu, rád vám to ukážu a ukážu vám i teďka jenom takový základ. Na těžkou dobu můžu zahrát nějakou basovou notu a k tomu přidat ten chop. Vypadá to potom takhle.
Tak to je všechno, co jsem měl v tomhle tom videu na srdci. Každá z těch disciplín, každé z těch témat by si zasloužilo rozebrat mnohem víc a taky ho rozebírám mnohem víc. Třeba v dalších videích na atamusic.eu mám několik desítek písniček, kde ukazuju tyhle a další prvky, kterými se dá obohatit melodické a harmonické hraní proto, aby se to hodilo žánrově do bluegrassu a country muziky. No a taky ukazuju tyhle věci na dílně, kde se těším, že se uvidíme. No a ještě na závěr bych si konečně chtěl zahrát trošku víc tady tuhle písničku, trošku si do ní víc zadžemovat, takže vyzkouším, zkombinuju různé další prvky, nebo zkombinuju ty, které jsem vám ukazoval. A samozřejmě, jestli vás to bude bavit, tak já budu rád, když se dodíváte až do konce. Důležité sdělení na závěr. Pijte vodu. Raz, dva, tři, čtyři.